Čusy Švrýka a dneska další video zase z Minecraftu Smaky. Čusy. Dneska lidi se přiznám, že vůbec totálně nevím, co budeme dělat v našem krásném modovaném skybloku nebo vanbloku, můžete tomu říkat, jak chcete. Protože dneska jsme si řekli, že se spíš asi necháme překvapit tím, co na nás vyskočí právě z našeho krásného vanbloku. Protože ne, že ne, dlouho jsme tady teďko neměli žádný díl, ve kterém bychom se nechali prostě překvapit jenom tím, co prostě vypadne. Minule jsme totiž dělali nějaký ty creeperovský rostliny a tyhle ty Iron Bob farmy a takovýhle různý blbosti a samozřejmě potom tam na nás vyskočil ten raid, jo, ale tak jako to nikdo nemohl, že ho tušit. To byla taková jako celá velká náhoda. A co se vlastně týče právě nějakých těch rostlinek, tak ty rostlinky už nám tady začaly trošičku povyrůstat. Všimněte si, že skeleton seedy už jsou na 71% vyrostlý. Já jsem celkem docela dost zvědavý, co nám z toho Maki vyroste. Já nevím, čekáš Maki, co myslíš, že nám z toho vyroste? Nemám páru. Jako nejlepší by bylo, kdyby se z toho dal třeba sebrat ta, že jo, ta drť má z těch kostí. To by bylo hustý, to by bylo hustý. A nebo jako cca, jako nevím ani, co vyroste právě z toho creepera, no, ty creeper seedy, už jsou na 29%, ale hele, nic, já si myslím, že do konce videjka dneska to určitě rozhodně uvidíme, co se stane, přesně tak. Takže to se uvidí, no a teďko to můžeme samozřejmě nechat na Maki, aby krásně teda kopala, já jsem jí teďko před chvíličkou od toho odrazoval, že Maki ne, nech si to hezky na videjko, hezky to až bude videjko, tak můžeš tady kopat. A teď si jí do toho moc nechce, co? A jo, já si tady jenom vytvářím dalšího toho farmáře, víš? Jo, vlastně proto jste jí měla tohleto vzadu, já jsem si právě říkal, že to je nějaký divný, protože máš tohleto a přejímáš prosím tě let. No, protože tady je prostě zima. Jo, tak ať dám... Mám farmáře! Víc torček jsem ti sem teďko dal, jo, abys to tady takhle hezky měla, jo? Čau, farmáři. Máme Manu. Dokonce u něj i slevu, jo? Bacha na to. Fakt? Já si myslím, že spíš ta sleva, no nevím, mně přijde, že bych u něj nějakou slevu měl, ale jestli ta sleva náhodou není právě díky tomu, že jsme hrdinové vesnice z minule z toho raidu, že jo? Pravda. Osoudili jsme je. Já si myslím, že asi jo, no. Tak dobrá, tak jdeme kopat. No nic, tak či tak lidi, pokud se vám bude videjko líbit, budeme samozřejmě moc rádi, když hodíte like, mrkněte si, tak samozřejmě na náš merch, co máte v popisku videjka, ale už na tady více spavnuje hezký zombík, anebo se mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow, no a my jdeme teda už jenom očekávat, máme novou zrovna lokaci. Vidíš, vidíš Maki, kdyby jsi to nenechala na video, tak bysme to ani neviděli. To jo, ale svém kolik bloků, já jsem musela chudák holka vykopat. No, málo. Tak či tak, tohle je teda nový jako biom, dejme tomu, už to tak budu počítat, tohle je astral, což znamená, že my vlastně bychom se mohli pomalu, ale jistě teda přesunout na mod ten astral sorcery, co tady v podstatě taky je i jakoby... Hvězdy. No, ty questy tady totiž jsou. Máme tady questy, co jsi spavnulo? To jsou takový ty krystaly, jak hledáš v klasickém Minecraftu v tom... Jo. Víš, co mě jako tak napadlo? No. My už nezískáme lávu. Tak já nevím, my jsme jistě vůbec nezískali, že jo? Ne, že ne. Jako to je taky trošku divný, že furt neustále nemáme žádný cobblestone a takhle, takže ani nemůže mít bedrock, generátor, nic takovýho, to je jedno. Prosím tě, jinak... Enchant. To je taky pravda. No možná jestli potom nebude další, nether. Dělám ti další... Třeba se... Já to dával sem už tady nahoru a dobře jinak. Jo, aha, okay. No sorry, to pro mě už je moc vysoký. Tady budou dobře. Jenom tyhle ty bloky, jo, takže tady to hezky dobře. Nějak musíme rozdělit. Ma, co mi s tím děláš? Co je, Ježišmarja? No, dobrý, tak teda takhle to tady nějak budeme teda dávat přímo do té čestky. A uvidíme teda, co nám z toho třeba vypadne. Bylo by docela fajn, kdyby nám z toho třeba vypadl i třeba dalekohled, nebo co takovýho. Ale to se jako uvidí, viď. Tady teda jenom koukám, co tady je za questy. Tak máme teda získat 30 rock krystalů, což jsou teda tyhle ty krystaly, co jsi teďko měla v ruce. No. Za to dostaneme rock krystal seedy. Pozor, jo. Potom tady máme získat 128 aquamarínů, to teda nevím jako jak. A za to, když to uděláme, tak dostaneme zase aquamarine seedy. A potom tady, že mám získat stack marblu, za to dostaneme další marble, ok. A zase nějaký další aquamarine, za to dostaneme liquid starlight bucket.
To by se taky určitě hodilo. A pak je tady ještě Star Metal Orečko, potřebujeme 20krát a za to dostaneme blok of Star Metal. To je celkem fajnové, no. No, jako uvidíme. Musíš tady prostě jenom maky hezky krásně vymajnovat a až budeš mít prostě přesně toho klistického čistého marblu stack, tak budeme oba dva nejvíc happy a já si to... Ty už máš Aquamarine, že jo? Co to bylo? Ano. Cool, tak parádička. Aquamarine a pak Star Metal jsme získali jinak. Star tím pádem, když já tady budu kopat, a myslím si, že asi z tohohle toho moc monstra nepůjdou, tak si myslím, že by bylo fajn nějak, aby si vymyslel ten spawner, jak si dělal. No. Tak vymyslel z toho, když bychom chtěli dělat teda ty irony, a tak vlastně tam můžeš dát... Tam musí být jenom zvíře, co? No co jiného by tam mělo být? No cobblestone, že... No to nejde, no, bohužel, no. iron kolena, že právě, že by se nějak získával ten iron, aby se rovnou uklízel, že bys to nemusel furt jenom sbírat. Jestli jako... si musíš jako vymyslet. No jako můžu tady udělat takovou menší farmičku, to jako není vůbec jako problém. Stejně a samozřejmě nejlepší by bylo udělat jako nějaký cobble, počkej, když dám... Cobblestone, když si ho vyhledám, nedá se nějak přímo jako tady z něčeho vyrobit, jasně, ze stone essence to nevím, jak získat, pak je tady pebble, to je jako kamínek, pebble jako slingshot a ammo, jasně to taky nic, tak liquid interaction, jasně, tak to taky nemůžem dělat, protože to je zase slávou, tady, o jasně, tady se dá potom udělat to, že budeme mít třeba nějakou tu kitku, tu Pure Daisy z té botanie, z toho modu, ano. Jak tam, jo, máme tu manu a takovýhle ty kraviny, tak můžeš předělávat netherrack na kobl, jo, to, ale netherrack samozřejmě ten furt taky stále nemáme, takže to tak nic, a jo, jinak tady koukám, co pak? Další krystaly jsem získala. Dobrý, co si myslel, no jako moc smysl nejde, no. Jak to strašně září totiž. No jako najdu se, se nedivím. Tak jo, hele, prosím tě, pojď, mám teda Iron Golema, toho jsem tam teda rovnou jako čhornul. Vytvořím teda hopper, zkusím to teda nějak, jo, a tam teda rovnou to a to asi dám, ať si rovnou spavnou ty irony, ať už nestrácíme čas. A já vezmu ty irony, co tady teda máme, mám jich tady skoro stack, to je docela fajn. Má, čestka! A udělám, co máš? Je, koukni se na české, co jsme už získali. Čeká, se bojím. Máš aquamariny, jasně. A co special ještě? V té čestce. Ne do téhle té, do té čestky, kdy se tam spawnula čestka. Linking tool? Jo, počkej, no tak. A small gift to the one alone in the sky. Collector crystal. No počkej, tak to se tím pádem za chviličku budu muset asi nejspíš podívat zase na ten mod, protože já už teď komu teda nevím, jako, jak to funguje. Ale pro tebe úkol, tohle to takhle, jak to tam je, tak to bejt s tebou dám i do té čestky. Já, jo, mi to bylo jasný. Já nevím, si udělám co to čestku, udělá, viď? Já si udělám čestku a jenom to přendám, protože se taky bojím toho, abych to nezvorala. No, já se vůbec nedivím. Hele, takže, počkej, ty jsi teda vlastně nějakou tu čestku sebral, tak já si teda čestku nějakou teda budu muset zase vytvořit. No, já ji vytvářím si. Dobře, no tak já si tady budu muset vytvořit, abych mohl udělat teda ten hopper, víš, to jsem myslel. Takže, počkej, blbec, dobrý, jestli vytvořím právě klasicky normální jednu čestku, dobrý. A tu dám teda samozřejmě teda s tím hopperem, nebo udělám teda z toho jeden ten hopper, ale udělám si tím pádem ještě jednu čestku, abych teda to měl, mohl dávat přímo jako do té čestky, že jo. Takže, hele, toto teda mám jako vymyšlel, ježma, těch ironů tady najednou z ničeho nic. Já bych to teda dal, doufám, že to teda tak jako bude fungovat, jestli ne, tak budu docela naštvaný. Takže, toho to dáme sem, na to přímo hodíme takhle ten hopper. A toho to teda zničím, počkej, potřebuju krumpáč, dobře, tak laso z toho vypadlo taky, to jsem taky rád. A šmat, ty zombíce, oni se tam zabijej, jak magoři, tyjo, to je šílený. Tak, hele, tu diamantovou farmu hodíme teda takhle krásně na to, rovnou do toho hodím to laso a uvidíme, jestli to teda bude vypadávat, nebo to rovnou teda půjde z toho dolů a dál. Schválně, doufám, že to bude v pohodě, teď to uvidíme. A... Jo, dává se to rovnou do té čestky. Jo, tak super. Jo, na fére, takhle to můžu mít takhle prostě nad sebou, jo? A ono to prostě automatizace, vytváří se nám furt neustále další a další iron. To je paráda. V tom případě se tě zeptám, máme teda ještě ironovou mob farmu. Chceš ještě ironovou mob farmu využít na nějaký další jiný zvíře? Asi ne. Já jako vůbec totálně nevím, jako na jaký zvíře bychom to využili, jo?
To je ten největší problém. No jasný. Já nevím, jako ono jako, když bychom chtěli teda něco, jakože abychom měli třeba maso nebo takhle, tak tohle rozmnožíš. No jako, právě. Můžeš to rozmnožovat, jo, nebo zabít nějaký krávy, kdyby náhodou. Protože co si budem, jako mám málo jídla, takže bych se vůbec jako, nebyla bych proti, jo. Víš, co mě teď napadlo? No. Nejde třeba udělat to, že bych tam hodil villagera a z villagera by padaly emeraldy. Oh, to bys mohla zkusit. Viď. Hej, zkus to. Dobře, já potřebuji vytvořit teda klasický laso, já nevím, jestli mám vůbec laso. Já mám laso. Jo, tak mi dej laso a já si, mám sobě i emerald, to je docela jaký jedno mi pak dej. No, na, mě stačí jenom jedno. No právě, zadal, tamhle. Hodil jsem ti ho. Dobrý, už mám, jdu. Já vím, že jsem na to potřeboval teda slime ball, počkej, lead, to byl nějaký to speciální, ale kurňa. Já si musím na to podívat. Ono se to přímo jmenuje, že LASSO. To je trošku divný, no. Dobře, a dva diamanty ještě potřebuji. To by bylo nejlepší, no, ty diamanty prostě něco sehnat. Jo, no. Ale já nevím prostě, jak ty diamanty rozmnožit. Co je? To jako vážně už máme novou. To bylo všechno. A teď moc bloků nemá na ne. Okej. Teď jsem jich moc nezískala. No tak to jsme pěkně vřítí asi, co? Jako... Ale to tomu se nedalo jako zabránit. No jasně, já to chápu, já jako nevím teda, jako co jsme s tím teda jako měli dělat, no. Jako asi nic. Dobře, zeptám se tě, kolik máme těch krystalů? To asi jich 30 nebude, ne? To nevím. 3×10? Počkej, nebo to nejde, počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže to jich je, no, 20, počkej, to jich je 30. Přesně 30. No my jich 30 potřebujeme na to, abychom získali právě ten rock krystal, ty seedy. No tak to máme přesně. Tak nechceš si ty seedy tam claimnout, vem si všechny tyhle ty krystaly do inventáře. A... Ty budou si zbláznil, ne? Tolik nemám, počkej. No, musím ten za quest, no bohužel, no. Já jdu dělat teďko to laso, musím si ochočit toho villagera. Počkej, já mám rock krystal or. Ale ne or. My musíme mít seedy, tam si to claimneš potom v tom questu, víš? Hele, počkej. Já jdu zkusit toho villagera, jo? Schválně si to bude, jo? Tak pane, kdo půjde? Nechce. To si děláš srandu. Tak nic, no tak villageři bohužel nefungujou. Takže mám ještě teda to laso, tak můžem to využít na někoho jinýho. Co bys chtěla? Prase, kůň, slepice. Nic z toho mě nezajímá nějak. Jako, no, já nevím, jako, co z toho by to mohlo být. Z krávy si myslím, že bude mlíko. To nás taky moc jako nezajímá. Já nevím, no. Z želvy. Tam... Možná chaluhy, no, nevím. Bo jako na jednu stranu já tam můžu klidně dát i nějakýho moba tady prostě z těch, co asi, jak se tabličko tady spavnuju, jako z enemáku, jo. Okej, okay, mám seedy. Nevím, koho bych tam mohl dát, jo, dobře. Tak si to zatím nechám tu laso u sebe, jo, jinak ten marble, máme tady jenom 63, můžu si kouknout, jestli náhodou nějaký čestce ještě nějaký marble nemáme, což pochybuju. Asi ne, no, to si děláš sranu, to přesně jeden potřebujem. Ono je na jednu stranu možný, že ten marble se bude ještě teďko potom nacházet v nějakých dalších lokacích, jako v lokacích, dalších těch zónách, dimenzích, jo, ale... Bůh ví, viď. No nicméně ty seedy můžeš když tak tady dát samozřejmě teďko na naší farmu. A co tady to další? 86 no. A 43, takže nic ještě. Vzala jsem si ještě ty zbylý a bohužel taky ne. Třeba těch modrých takových oreček, tak potřebujeme 20, my jich máme jenom 13. Jo, super no. No tak nic, bohužel nedá se teďkom to teda jako nic jiného dělat, takže Astral Sorcery mám teďko teda odkládáme na vedlejší kolej. No a Maki? Klidně kopej dál. Já tady hezky budu čekat u tebe, jo, budu koukat, protože toho to mě mega zajímá, protože ani já teda nemůžu teďko tam nikoho teda dát maximálně, pokud tady teda bude něco special, tak tam vezmu. A chceš creeper seed někam dát? Creeper seed, ten jsem ho tady dal, tak když mi vydržíš, tak já ti to takhle tady dám, můžu tady zasadit. Až tam skeleton. To tam můžeš dát taky vedle. Tak a dej tam teda i tamto, nebo to už jste někam dala? Ne, to mám tady. Dobře. Už běžím. Čopí to tam, někam, tady. Hustý, chyba to zajímavé. Ne, že to mohl pak rozšířit. Jo, asi jo. Vůbec bych nebyla proti. Ale teď jdu na tebe koukat. Dobře. Nový dřevo. Počkej. Archwood. Ty krásno. Tak je budou evrně asi úplně totálně nový bloky. Takže to se můžeme něco... Kurňa! Super. Ne, já jsem zabil papouška! To jsou zmetci. Mýho papouška jsem zabil. Možná bychom se mohli vyspat. Možná jo. Tak jdem chrápat. Já chci tuhle tu postel. Přesnula.
Babino, že zase musím brát tu postel, mám dát teda jim, no, to je hustý. Chudáci villageři, Maki, chudáci. Vždyť vzadu máš i postel. Ježiš, co to je? Máme? Co to je? Karbanukle. Ok, chytám to. To nemůžu chytnout, vem to lasem, dělej. Chyt to. Vždyť mám to. Co to je? To je karbanukle. To je cool. To je fakt roztomilý. Dobře, možná bychom potřebovali ještě nějaký další laso, asi ne? Jo, a hlavně čest kůna. Já už vím. Počkej, co? Chvíli, jo? Dobře. Ne, ono z toho nejde dělat čestka. No, tak smůl. Tak nic. Já už nevím, kam ty čestky mám dávat, tak jo, tak to bude tady. Tak to dávej nad sebe, ne? Ne, mně se to pak blbě tam třídí, já nevím, kde co je. Ježišmarja. To je Source Gem! Konečně už nemám lano! Nemám lano! Tak já nevím, no asi tady bude pobíhat. A vidíš, ona nic nedělá, ona je hodná. Ale počkej, získali jsme nějaký quest. Ten Source Gem, no právě. To je, ne že v orečkách, ale Magica. Tak, a to když jsme teda udělali, tak se nám teda odemkly i další jakoby questíky, co se týče tady tohodle. A možná teda, lidi, ne že ne, ale v dalším díle budeme moci možná čarovat. Co to? Zap to, to je nemák. To je Wilden Defender. Že on se tam... to byl jak ten? No, ten Guardian, že jo? Jo. Já mám sapling. Kecáš. Kam tam můžu dát? Někam, já nevím, kde... Tak já nevím, třeba sem, tady máš místo. Je moc blízko, ne? Ale budíš. Ne. Já nevím, jestli nebudu potřebovat náru 4, ale to zjistíme. Jo, jasně. Počkej, když získáme 128 těch Source Gemů, těch fialových, no. Tak získáme Mana Bee Spawn Egg. Jo, nějaký novej spawn egg. No nicméně, potom budeme moci teda asi spíš jakoby moci čarovat, no to se budeme muset ještě podat příště, ale nevím jako jak. Word notebook, ok, to documentation art novel, ok. Potřebujeme vytvořit knížku, ježiš, asi zase ten, pozor. Op, zabijem ho. Tak, dobrý. Jdu se podat na knížku, máme tady nějakou jako, jakože knížku. Ne, nemáme. Nemáme knížku žádnou? Knížku, ježiš, jo, někde ji najdeš. No jakože knížek tu je hodně, ale ne přímo jako knížka, jako jedna knížka. Jo, to knížka, ne, to asi ne, no. Což je to je škoda. To je roztomilý. To je cool. Dobře, to já se dám sem. No, knížku bohužel nemáme. Knížka se dá udělat vlastně teď přemýšlím z čeho. Z ledru a papíru, ale my nemáme sugar. Máme jeden papír tady, jo, víš. No, ale sugar caney nemáme, no. Tak to jak máš potom vytvořit teda knížku, to fakt nevím, no. To taky, máme cukr, ale ten je k ničemu nebude. No právě, takže bohužel, je další víla, takže bohužel nemůžem teda zase vytvořit vůbec nic, to mě vytáčí tohleto už jako bez agrace, že nemůžem tady vůbec nic dělat. Ježišmarja, další víly! Dobře, to je fakt jako divný. Zase další veverka, škoda, že to nemůžeme rozmnožovat, bejt tebou Maki ty věci sbírám, jo. Dobrý, nikdy nevíš, co ti se tam vytvoří. No dobré. My máme barevnou včelu. Počkej, co? To je ta magická, ne? To je ne, cool. To je klasická. To je hustá. Ty, tak to vidím poprvé v životě teda, ne, že jo, ne, taky jo? Taky právě. Cool. Dobrý, no, tak to... Zajímavá věcička se nám tady spavnula. Maki, další. Sapling. Modrý sapling. Kamo, dáme. No, nevím, nikde už žádný místo není, tak nebude si těch našich petů tady. Ne, v pohodě. Tady máme hlínu. Tak. Někam to šoupni. A někam to ráme. Hezky na roh někam, no asi. To tam pleskla. Bože můj. Jak jakože Magic Bundle už? My jedem! Jak hovado? No dobře, tak tím pádem to tady asi dneska musíme ukončit, lidi, jo. Nesmíme si asi všechny tyhle ty bundly nebo tyhle ty biomy udělat úplně kompletně jako v jeden den. Ale vypadá to, že tohle je teda Magic Bundle, takže je možný, že teďko tam v tom bude Astral Sorcery a zároveň jo, i ta magie. To je... Spojení. Jo. Teďko čekám, co to z tebe vypadne, ale jo, Astral Sorcery Infused Wood, jo, třeba tohleto, to je přímo z toho, jo. No to myslím, ten wood.
Takže to si určitě necháme na příště. Já jenom doufám, že příště se nám podaří právě splnit nějaký ten quest to Asera Sorcery, a nebo třeba si nám podaří i něco z toho vykraftit, a to se samozřejmě uvidí. Je hrozně roztomný, jak na té furt neustále lítají ty víly. A je zajímavý, že ty víly lítají jenom takhle na tou... No, na tou želvou. To je fakt divné. To je pravda. A říkám si, že to tady musíme rozšířit, Vendo. Asi by to chtělo. Máme tady hrozný bordel. A tak kdy ne, no. No nic, tak či tak, doufám, že vám rychle líbilo, pokud jo, dej like, a my se uvidíme někdy zase příště u dalšího pokračování. Tak zatím čus. Čus.